Co to je za sraž tohle? Krabička! Tak, teď pojedeme do nějakého.
Peťánku. Ještě jednu. No, tak co nám je víc? A sám se zakoupete. Pankáči. Au! Já to nevidím, sorry. Budíš.
Něco rumu, něco tvrdý, já už nevím. No a víno hlavně. Ty řekni, čím to je víno. Vypitý. Vypitý, no právě. Jo!
Thank you.